Od svého uvedení na trh disponuje nový Renault Espace celou řadou doplňků. Pro cestování, pobyt ve vozidle, personalizaci vnějšího vzhledu, personalizaci interiéru a vnější ochranu. Nový Espace je první model značky Renault nabízející tažné zařízení, které lze manuálně zasunout. Tažné zařízení se složí pod nárazník pomocí páčky uvnitř zavazadlového prostoru. Zůstane tak k dispozici, není však vidět, pokud se právě nepoužívá a navíc je chráněno. Tento systém tažného zařízení je připojen k speciálnímu prahu zavazadlového prostoru.